Tak se to zvládnul, pane. A na autě není ani škrábnutí. Uf, to se mi ulevilo. Jste fakt dobrý řidič. Díky, Bobby. Opravdu to bylo nejrychlejší auto na zeměkouli. No to bych řekl. Máme štěstí, že jste to zvládnul. Taky jsem si vsadil na auto Dona Salieriho. Vypadá to, že si na něj vsadil každý. Jo, taky, že vsadil, pane. Skoro každý v naší čtvrti. Myslím, že kdo to auto bude řídit, je taky důležitý. To určitě. No, už vás nebudu zdržovat. Dobrou noc. Měj se, Bobby. Díky za pomoc. Ahoj, Luigi. Tommy. Kde jsou všichni? Asi už jeli na ty závody, jdeš pozdě. Potřeboval jsem se trochu vyspat, když jsem celou noc makal. Jasně. Prosím? Ano, pane. Právě přišel. Ano. To je pro tebe, Tome. Prosím? Tady Frank, Tome. Včera si to zmákl dobře, ale teď potřebujeme ještě jednu pomoc. Přijeď hned na autodrom. Tomu chlapíkovi, co měl dnes vyhrát závod, nějaký gráz zlomil ruku, řekl bych, že to nebude náhoda. No v každém případě to musíš odjet, ty seš náš nejlepší jezdec, takže bys to měl v klidu zvládnout. Franku, já... Sakra, Tome, tady jde o velký balík peněz a já nemám čas půl hodiny před závodem někoho učit řídit, doufám, že mi rozumíš. No dobře. Dobře, Franku, ale... Takže jdi za pár minut, čekám tady u mě na závodním okruhu. Nevypadáš zrovna nadšeně. To opravdu nejsem.